nedá to. Prý má 24 hodin život. Můžu pomoct. Takže... Nevím. Já nevím. Já mu úplně nechutně vypadá. No, selhávají játra. A nějaký já nevím, jestli jí uspějí, nebo co udělají, ale prostě nemůžu jí pomoct. A nevím, jestli jsem jí včera viděl naposled, anebo jestli tě ještě vůbec uvidím. Teď si vemte, jaký problém já tady řeším. Já tady řeším nějaký prolhaný píčuse, který mají potřebu mě tyva ničit život. A mě tady prostě umíral pes. Ona jako byla na tom hůř už třeba posledních pár dnů, no. Prostě třeba dělalo jí problém štěkat a takhle, jo. Ale prostě nevypadalo to až zas tak špatně. No a... Nevím, prostě... Táta prý přijel domů, nemohl jí najít. Tak se šel podívat, jestli není někde na zahradě, byla tam. Zvracela takhle, prostě motala se, tak jí vzal na veterinární nemocnici, já nevím. A... No tak, no. Kamu, já fakt vypadám nechutně, sorry za to, že na to musíte koukat. Nebo ne, víš ty co, žádný sorry, jo. Tohle je úplně normální věc. Smrt prostě je součástí našeho života a nedá se s tím nic dělat. Můžeme to maximálně přijmout. A na to, že jsem hnusný, na to už jste zvyklí, že jo? Takže to je všechno v klidu. A jelikož jste pro mě taková druhá rodina, tak... Ajajaj. Dobrý. Takže máme tady konec příběhu. To jak na minulých storíčkách, táta, jak jsem katnul storíčka minulý, teď přišla táta. 13 let jsem s ním měl, skoro 14. Od 5 jsme ji měli, vyrůstal jsem s ní víceméně celý dětství. A je pryč. A naposled, že se li uspali, že už... to nezvládala. Takže dobrý, no. Já jsem ji ani dneska prostě neviděl. Já jsem ji prostě viděl naposled včera. Dobrý, no. Takže sorry za to, že jste museli vidět moje plešatý, usoplený, usmrkaný, slizký já, ale víceméně vy tady jste moje taková jako druhá rodina. Prostě objevovala se tady na Instagramu a tohle, prostě věděli jste, že Selinka je součástí mýho života. Vy jste součástí mýho života, takže tak. No. A prostě cítím potřebu vám o tom říct. Protože myslím si, že jako reálně každý z vás nějakým způsobem třeba ne, že jako znal Sally, ne, ale prostě Sally je mrtvá. Takže tak. Jak jsem říkal, hele, smrt je prostě součástí našeho života. Nic se s tím nedá dělat. Maximálně potom můžeme truchlit a smutnit. Ale smrt neovlivníme. Takže tak. Ještě pro ty z vás, co jsou zmatený, jak to, že jsem plešatý a tohle. Tak dneska mělo být video, kdybyste se to dozvěděli, ale věřte mi, že v tomhle stavu
nic nesestříhám. V podstatě ani nevím, co teď budu dělat. Protože jakkoliv se věnovat jakýkoliv práci nechci, ale že tu televizi taky nechci, protože no, to bych nad tím ještě víc přemýšlel. No. Já fakt nevím. Podle mě ještě ten největší... Tyho, já ani nemůžu mluvit. Podle mě ještě ten největší nával smutku teprve přijde, že teďka je, myslím, že v šoku a tohle. Ale jakmile se tu usadí, tak přijde ještě větší nával smutku. No, co se dá dělat, no. Tohle je život. A fakt mi přijde směšný, že jsem tady řešil takový sračky. A teď se stane tohle. Místo toho, abych řešil ty hovna, se mohu být s ní prostě. Ale myslím si, že už máte dost koukání na moje soplení tady. Takže přeji krásný zbytek dne. Tohle je život prostě. A pokud náhodou by se někdo z vás chtěl třeba podívat, připomenout si Sally. Tady na tomhle profilu najdete její fotky. Tak se můžete jí třeba mrknout. Teďka mě ještě sere, že jsem složil tu písničku pro Sally, protože já docela věřím na takový ty šarlatánský sračky a tyhle věci. Teď si říkám, co když jsem to přivolal, nebo já nevím. Dobrý, už fakt končím. Jinak, hele, samozřejmě díky všem za zprávy a tohleto. Sorry, že na to neodpovídám a jenom to srdíčkuju, úplně nechci odpovídat, protože teďka, jak vidíte, tak už jsem docela v klidu a nechci nad tím moc prostě přemýšlet a tohle, protože tohle je věc, která se děje, smrt je součástí života, nikdy nevíš, kdy to přijde a nejde to prostě ovlivnit, takže nám nezbývá nic jiného, než se s tím prostě smířit, takzvaně se s tím vypořádat. A tak, no. Hele, Sally si prožila krásných 13,5 let, no, nějak v červnu by bylo 14, takže asi tak, hele, měla krásný život, hráli jsme si s ní, papala dobře, měla prostě všechno all right, takže tak. A jako, hele, mohla tady být ještě třeba prostě den, dva, ale už se trápila, tak ji prostě uspali, respektive jsem se třeba ještě zeptal táty, že proč jsme třeba za ní nejeli se rozloučit nebo takhle. Říkali, že prej už by si nás třeba ani nepamatovala, že už byla napůl v nebíčku, jo, takže tak. A no, nevím, vole, Vánoce mají být svátky pohody, klidu a míru. Třetí adventní neděle, pokud se nepletu, tak teďka bude třetí adventní neděle. Ano, teďka bude třetí adventní neděle. A to je adventní neděle, která má symbolizovat lásku, takže je to náhovno, že se mě dějou takovýhle sračky o Vánocích, ale co se dá dělat, to je prostě život. A snad se ta láska někde objeví, nevím. No, každopádně, samozřejmě je to na prd a tohleto, ale jak říkám, je to život, hele, život jde dál, asi mě to nějakou dobu jako bude trvat, než se s tím vypořádám. Reálně teďka se bojím víc ze studia, protože přímo před studiem mám pelech, tak mě to možná trošku složí, ale tak, dámy a pánové, to je život. To je prostě život a tak, no. Co se dá dělat. Navíc je to v podstatě první smrt někoho takhle z rodiny. Ano, Salinka byla rodina, nebyl to jen tak pes, byla to rodinka. Protože umřela mě třeba babička, ale to mě byl 1-2 roky, jo, takže
v podstatě ani na ní nemám vzpomínky víceméně, to jsem prostě ne. Potom mi umřel asi v pěti, nějak ve 4 až 6 letech mě umřel bratranec. Toho si teda pamatuju, s tím vím, že jsem si hrál a takhle, ale nevím, prostě byl jsem malej, že jo, a ta jeho smrt mě prostě byla podána asi nějak něžně, takže jsem to neprožíval. V podstatě v té době jsem ani, jo, v 5 letech nechápeš ani, co to je smrt, že jo, takže tak. No a jako takhle před rokem mě umřel spolužák ze základky, to mě docela sebralo, ale furt to není, že jo, rodina jako taková. No a Salinka ta, to je 18 let jsem žil bez toho, aniž by mě odešel někdo jako z rodiny. Samozřejmě, jak říkám, když jsem byl malej, tak mě odešla babička a bratranec, ale tím, že jsem byl prostě malej a jo, v 5, no tak prostě je to na hovno. Teďka jsem teda v klidu, ale je mně jasný, ty vole, že dneska neusnu. A tak no, takže nevím, následující týden bude asi docela jako hard as shit, ale co s tím nadělám, jo? Tím, že budu ve sračkách a budu truchlit a tohle, tím ji nevrátím, nijak si nepomůžu. Takže prostě jediný, co je, se teďka smířit s tím, že je pryč a život jde dál, jo. Prostě lidi, mazlíš si, přicházejí, odcházejí. To je prostě koloběh života. A smrt, jak říkám, neovlivníme, takže nemá cenu nad tím nějak prostě zbytečně moc truchlit, prostě opláčují a snad budu OK. No? Zároveň teda nevím, jak to bude, jako dneska asi nevíde žádný video, jo, v tomhle stavu fakt nebudu nic dělat, natáčet. Mělo vyjít video o tom, proč jsem zase plešel tady, proč bolek sežral, no, prostě mělo být video, ale ne. Ne, jako v tomhle stavu fakt nebudu nic dělat, nevím teda, co budu dělat, ale tak no, co se dá dělat, jo, prostě, no, budu OK, no, už zase smutním, tak se mějte, ahoj. Jsem si nesvědomý, jak to bude snadný. Není to vůbec snadný. Když to je prostě tak na hovno. Vždycky se mnou po sklepě chodila. Teďka by byla někde tady. Zvědavá, pro co si jdu, kam jdu. Prostě vždycky se mnou. Život je na hovno. No a kdyby vás zajímalo, kam jsem si šel. Šel jsem do skladu, kde mám prostě věci z dětství a šel jsem si tady pro plišáčka, který jsem dostal, když mi bylo asi 10, 11. Pac, šikovno. Já se s ní jdu promluvit. Sally, o co jde? Proč si se mnou nebavíš? Chci, když ti vezmu hračku. Už to lížeš. Pojďme. Okay. No, dobrý. Je v pohodě. Pojď. Pojď sem. Tady sedni. No, lehni. Lehni. A chilluj.